Čus, já jsem Šimrejka a dneska to je další video z Minecraftu lidi a dneska se podíváme na jednu věc, která vyšla momentálně teďko na apríla. Jak už můžete možná slyšet v pozadí? Taková zvláštní hudba. Sice z Minecraftu, ale nějaká divná. Čus na to, Minecraft ve 3D. Jo? Tohleto vyšlo momentálně na tenhle ten apríl, momentálně teďko v pondělí to vyšlo. Je to asi nějaká trollská edice od Minecraftu samotného, od vývojářů, od Mojangu, nebo už teda spíš jako asi od Microsoftu, že jo? Ale vypadá to docela zajímavě. Osobně jsem teda viděl nějaký trailer k tomu a říkám si, že prostě proč z toho nevím natočit videjko. Takže jo, dneska tady máme aprílovskou edici Minecraftu. Takže jdem se do toho vrhnout lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, štěpe samozřejmě klasicky 800 likeů, bude to vážně paráda a jdem se do toho vrhnout. Takže jak už vidíte prostě v pozadí, je fakt divná hudba, taková prostě retro a osobně co jsem tak o tom čet, tak v podstatě tahleta verze Minecraftu by měla být prostě zařazená právě do retra, jako kdyby byla vydaná snad někdy v 1990. Snad nějak tak, já teďko nevím. Přesně 1994, teďko jsem si to sám ověřil. Měla ta edice být v roce 1994, takže to bylo docela zvláštní, ale hlavně tady už na začátek nemáte prostě play. Už tady na začátek máte select episode, což je docela zvláštní. A tady nahoře mi furt tady běhá unregistered version, což jako poprvé osobně teda nechápu proč, protože já na mé verzi Minecraftu mám prostě registrovanou, že jo, klasika. A prostě i dostažený ze stránek, takže fakt jako totálně nevím. Hele, tady dáme select episode a máme tady různý epizody. Bohužel teda jenom jedna je přístupná, protože ty osobní, ty ostatní máte teda, že available in registered version. Jenže tahle ta registered version neexistuje, boha. Chápejte to? Hrozný ty kráso. Hey, removing Herobrine, prostě ne. Not just the Enderman, need the love. Ježišmát, ok. The player is you. Ok, první kapitola, jdem se... Ok, difficulty tady můžete mi dát. Hello Noobville. Ok, fill the casual lemon curry extreme to the max. Jak tady prostě najednou se vyhodila tohoto, ne? Obligatory nightmare mod. Hej lidi, dáme si... zkusíme skoro všechny, dáme si filthy casual, klasika, prostě normální hra a chci si rozhodně potom vyzkoušet i tu poslední verzi, ten nightmare, to podle mě bude nice, čuštáte, jak se to načítá, prostě, what? Hej, co to sakra jako je, fakt jako koukám a divím se jako sakra, kdo toho jako vymyslel toho tu kravinu, fakt nevím, hele, načetlo se nám to, takže uvidíme, co se teďko sakra bude dít. OK. Tak tohle to je hodně divný. Minecraft shareware, please consider registering this game to gain access full episodes and all weapons. A jako co mám, jako tady se mám zaregistrovat? Aha no. Must be received by April 1995. Jsem trošku už asi promeškal, ne? No tak, nevadí, že dám continue playing. A podle mě to bude klasický Minecraft, pokud se nem... Ježiš, to je divný. Jak se to... Vidíte, jak se to tak trošičku jakože laguje? To je taková ta klasika ne, u těch jakových těch her, co bejvávaly jakoby první 3Dčka. Já se to pamatuju jako třeba Quake a takhle, tak to takhle vypadal prostě... Takhle to vypadalo. I takhle ten... This demo will last 5 game days. Do your best. Next, this require... Prý potřebuješ další disk, nebo nějakou disketu. Dal jsem enter. Ať už jste i dole, jak to vypadá, ne? Když se podíváte do nějakých ne, tak se... To je vaše postavička, když se pohybujete, tak prostě pohybuje se s váma. Hej, to je pecka. Ok, co tady máme? Oak planky, to si rovnou vezmeme. Mám tady wooden tohleto, to je nějaký sticky. Jablíčka vypadají totálně jinak, počkej. Ježiši Kriste, to je trolský boha. Lidi, to je fakt top. Nejlepší verze Minecraftu kdy v životě, ty kráso. Ježiši mar... To je, lidi, tohle je prostě spojení Minecraftu a 1.14 s prostě trollskou nějakou verzí. To je to prostě neskutečný. Ale čuž na ten slot, tady dokonce máte HPčka a tohle je podle mě hunger, ne, to je armor, aha. Hele, co je tohleto? Jde barel, aha, tak ten barel, to je prostě 1.14. Hele, máme tady dělat nějaký šípy, ty se... Aha, tak to takhle se zničí, už máme 90 HP jenom.
Těch barelů, kolik tady je? To je docela dobrý, hej. Wow, iron botičky a leather boots. OK, tak to je pálce zajímavě. Ale proč těch barelů je tady tolik? Splash potion of... splash poťák of poison. Peska, hej, počkej, co dostaneme tady z tohohle? Diamond helma! Wow, tak tohle bych třeba nečekal, že dostanete prostě diamond helmu hned takhle na začátku. Iron chest plate a stone sword, jak vypadá, já ho chci vidět, hej, počkej. Místo styku si ho dáme. OK, vypadá úplně klasicky, ale no trošičku jinak vypadá. Co máme vůbec tady nějakou teda nějakou tu zříceninu? Počkej, jdeme se skvěle kouknout vybrat ty věci. To je kápě? Red key? Jde to nějaký klíč, ty kráso? Který otevře nějaký dveře? Další šípy? Proč mi přijde, že jsou samý ty kráso jenom věci na boj? Jako kdyby nás to připravoval nějaký velký boj. Diamond sword máme! Přijde mi to tak, že jako by nás to mělo jako připravovat nějaký boj jenom. Se radši vezmu ty krásu, tohle ten sword, kdyby náhodou. Něco, co bychom tady třeba mohli si jako sebrat, nebo já nevím, jako k čemu. Jako jak to tady sakra bude dál vypadat. Hej, propluj tady tu, propluj tudy. Insert disk 35 and drive A, press enter, I said enter. Tady máš enter, hej. Já bych si nejradši potopil nějak ještě ty kráso. Můžu se potopit, hej? Dobrý, vylez nahoru, já se chci dostat sem, tady máme nějakou čestku právě. Oh, tak to je hodně dobrý, tak to doberu, lidi, OK. Dokonce iron nuggety, to vezmem všechno, emeraldy, ty kráso, battle of enchanty, klapis! Oh, oh, dobrý. Vylez radši trošičku nahoru a naber hezky, těho 30 heal, boha. 30 HPček máme, lidi, to je pěkně špatný. Tak, vylezeme ven. Sníme nějaký jabka. Ten hunger, jak se vám tam ukazuje, taky pecka, ty kráso. No má fakt zírám s tohletou verzí, jakoby takovouhle April Fools, prostě takovýhle aprílový žertíky. S tím si dali fakt pecka záležit, jako. Místo toho, aby už vydali konečně 1.14, tak ne, to ne, prostě, furt jej budu dělat takovýhle blbosti, hej. Leather pants, paráda. Mám 40 HP, takže bych měl se možná trošičku asi spíš jakože najíst ještě. Tady dáme si ještě raw salmon, paráda. No a můžeme si další disk, hej kámo, prostě nechci, ještě ten zvuk těch off, jak jsou 2D, když se otočej. Ježišmarja, to je kravina. Čtá to, ta slepice je 2D. Ta slepice, proč říkám slepice? Obce! Bude 2Dčkový, ježišmarja. Tak jo, tak to zabijem, jo. Paráda. Dostal jsem z toho teda vlnu. Dobrý. Já, že bych si udělal jakoby tu, udělal bych si postel. Tak tam máme další teda ovci. Pojď sem. Ještě dále další třetí, takže můžeme si rovnou udělat, jo, postel, což je paráda. Dobroš. Jaký disk zase furt? Co je to tady? To jsou koníci, ty kráso. Hej, to by mě celkem zajímalo. Počkej, lidi, proč já jsem... Víde to? Proč jsem takhle otočený, boha? To teda fakt jako nevím. Mě hodně zajímá, jak budou vypadat koně, když třeba si nejí sednu, hej. Počkej, já mu dám schválně... Ukaž. Kámo, počkej, ukaž to. Počkej, sednu si na koně. Ježiš, to je divný, jak on je prostě 2Dčkovej a já jsem 3D. Ježiši Kriste, to je fakt divný, hej. OK, měl bych si asi nabrat teda nějaký dřevo, takže si naberem dřevo. To je divný. To je divný zvuk, boha. Ježiš, to je kravina, lidi. Počkej, já vlastně mám sekeru celou dobu, že já jsem kokos. Jsem ji celou dobu mohl používat. To jsou divný zvuky, hej. Lidi, fakt jako, toto je pěkně troská verze Minecraftu, toto je fakt jako, fakt zajímavý. Hele, jakož prostě, co bysme jinýho mohli dělat, tak si uděláme teda nějakou postel. Uděláme si nějaký základní baráček, třeba jako jak to bude totálně vypadat, by mě zajímalo, hej. Nebo něco prostě, kde bysme mohli nějak jakože přežívat.
a fakt jako třeba ještě uvidíme nějaký další věci, jo, co bychom jako tady mohli jen tak prostě najít. Hele, mám teda Oakwood nějaký, takže bychom si teda udělali teda krafťák. Šup, dáme si to místo tady šípu třeba, paráda. Tak, šup, krafťák, paráda. Uděláme si teda postel, aby jsme teda jako mohli teda vůbec někde spát. Jak to je tady hozený, ty krása, to je paráda. OK, koukám, že tam dokonce máme i ledový biom, což je to docela jakože štěstí, že máme takovýhle ledový biom jako kolem sebe takhle blízko, což je, to je fakt štěstí, jako abych se přiznal. Hele, Protection 1, to si necháme, Iron Chestplate, botičky a ještě legíny, teda legíny normální jako nemám, jako ironový, tak si nechám tyhle ty věci, jo. Dobré, to bychom měli teda na sebe a tady ten klíč teda osmi teda vůbec nevím jako k čemu použít, aby se přiznal. To jako teda vůbec nevím, otevře to červené dveře. A jako sakra jaký dveře, jako to fakt jako totálně nevím. To by mě opravdu zajímalo, jako jaký dveře to otevře, to nevím. OK, jaký to udělalo zvuk, sakra. Totálně nechápu. Ha, já nevím, tak nad tím přemýšlím. Místo toho, aniž aby jsme si tady spíš jakože dělali nějaký teda baráček, jak jsem teďko měl v plánu, tak mě spíš napadlo to, že bychom se spíš mohli kouknout do game modu. Ježiš, žádný disk tady dávat nebudu. Zase se to buglo. A jdeme čest plajit, paráda. Ježiš, má ten zvuky boha. A Diamond legíny. Díky. Já to nechci vybírat všechno, že jo, protože to je prostě zbytečný, hej. A ironový ty. Ježišmarja. Nechte mě bejt, hej. Dobře. Napadlo mi lidi to, že bychom si teda mohli dát game mode a že bychom se mohli kouknout, co a jak tady teda ve světě jako se ještě dál spavnuje. Protože osobně teda jsem hodně zvědavý, k čemu je třeba tady ta červená karta. Nebo nějaká jiná. Mohli bychom se právě kouknout, co tady třeba jako další, jako za další novinky a podobně. Fakt jako totálně nevím, co si prostě pod tím... Ježiš, tak to vypadá hustě. Ježiš, jaký 2Dčková ta sepie. To si děláš srandu, ne, kámo? Ježiš, to je divný. To je fakt divný. To je fakt, ale fakt divný. Lidi, OK, ale udělám se teda jednoduše. Fakt si tady jako vezmu jako game mode, nebo game mode, vezmu si game mode. Jedna. Ono to nefunguje, hej? Nějaký divný, počkej, když dáme game mode Cerati V, taky nefunguje? Kámo, tady nefunguje game mode? To je nějaký divný, ne? Co mám sakra teďko dělat, já si chci podat nějaký ty další věci, hej! Ah, dobrý, já jsem neměl akorát zapnutý cheaty, takže jo. Dobrý, už je máme teda zapnutý. Jdeme se teda kouknout, k čemu by teda mohly být teda ten klíč. Schválně, jestli tady teda jsou nějaký teda nový věci, co se teda toho týče, to jsou tohleto věci, jasný, to jsou teda jako nějaký extra, jako no, nejsou to nový věci, že jo, pohoda, tady teda jsou teda věci tý 1.14, to teda jako asi momentálně k ničemu jakoby není, pro mě, tady lectern, jasně, to je taky novinka, sedl, hele, zatím teda jako nevidím žádný jako novinky, co by se týkaly, tady hele, 3D, potom je tady blue key, yellow key. K čemu je sakra, k čemu jsou ty klíče? To by mě fakt jako zajímalo, k čemu ty klíče jsou, protože tohoto je teda pro mě novinka. A já totálně nevím, jako k čemu ty klíče jsou, dokonce i crossbow tady, ty krása, to je taky novinka, hej. Jako, OK, mohli bychom teda se teďko vyletět. Ježiš, zase ten disk podělanej. Jestli bych tady bude jako vyskakovat, tak už fakt jako nevím. Mohli bychom se teda kouknout, jestli se třeba tady nespavne nějaká budova, ve který právě bude třeba možnost právě využití právě těch klíčů. Protože by tam třeba, já nevím, mohl být nějaký skrytý loot, nebo já jako vůbec nevím. Třeba tam jako něco bonusového bude. Ale jako osobně jako musím říct celkově, jako ta vypadá fakt jako divně. Teď ty lamy jak jsou zase, ne? Ježiš, to jsou divný zvuky, boha! Nechcete mi říct, že ta mapa je nějaká divná? Jo. Co si říká, proč se to nechce generovat, hej. Ale hej, OK, jako nespavnuje se tady zatím nic, což je teda škoda. Fakt totálně nevím, k čemu by to mohlo být. Hej, jako už jsem teda nepřišel na to, co teda můžeme dělat, právě jako tady s těma klíčema, tak teda jako vůbec nevím.
fakt jako nevím, co s nima. A mě teda spíš napadlo, že spíš se teda koukneme a dáme teda zpátky Quit to Title. Podíváme se na ten daleko horší mod. Obligatory Nightmare mod. Jsem strašně moc zvědavý, co to sakra jako bude. Protože, jestli to bude hodně těžký, tak jsme za chvilku mrtví. Věřte tomu. Je to tady. A počkej. Já mám jakoby v podstatě jedno a to samý. Proč mi to teda hodilo tady do tohohle, hej? Já jsem čekal to, že mi to teda hodí nový svět, což teda jako docela škoda, že mi to teda nehodilo nový svět. Ježiš, zase tady ta blbost. V tom případě, já si teda musím teda hodit Gamemode, zase nemůžem psát, boha jsem degeš, Gamemode. Survival. A musím zase zapnout, koukám zase cheaty, boha. Takže, dobrý. Proč dostávám lidi damage? Už jenom jako, že tady, když tady žiju, tak budu dostávat damage, jo? To si děláte legraci, ne? Počkej, kámo, jako vážně budu dostávat damage jenom prostě, že tady žiju? Počkej, já to vyhodím, jo? Zas další disk. Jako vážně? No prostě dostáváte hity. Jednoduše prostě vy nemůžete žít, protože tady dostáváte hity a prostě... Co to je za nightmare mod, boha? No, lidi. Já to tady asi nebudu prodlužovat, protože evidentní je teda to, že evidentně teda prostě nemůžeme tady v tom přežít nikdy v životě. Doufám, že vám velikou líbou, pokud jste like a pokud chcete nějaký pokračování tady z tohohle světa, nebo pokud víte, k čemu jsou ty disky, tak mi to napište do komentářů. Protože já vůbec nevím. Mohli byste se příště kouknout na nějaký disk třeba, pokud byste o to měli zájem, ale fakt nevím. Hele, uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, konkrétně třeba zítra nebo někdy. A jo, zatím se mějte. Čus!